No, tak samozřejmě prohra, hodnocení těžký, ale dojeli jsme na to, co jsme věděli, že asi budou problémy, když budeme dělat takovýhle dětské chyby, co jsme dělali v A-třídě, tak nás s manšafty, tím spíš, jako když mají jakouhle kvalitu, jako Kopanina, za to potrestá. A paradoxně Kopanina samozřejmě si vypracovala nějaký šance a góly jsme dostali vyloženě po našich chybách, takže sice je to klišovitý, ten zápas mohl skončit 7-5 třeba, že my ty šance, které jsme měli, jsme nedali, ale Kopanina byla o tu kuličku fotbalovější a těch chyb udělala míň a vyhrála zaslouženě. Tak věděli jsme, že nás čeká na začátek těžký soupeř, Chalupice, Nováček, věděli jsme, že nás nečeká nic lehkého. Jsem rád, že jsme určitě vyhráli, jsem rád, že jsme navázali na vítězství z jara. Spokojenost samozřejmě s bodama, spokojenost se 4 gólama, i když jsme tam měli ještě několik dalších šancí, samozřejmě nespokojenost s obdrženýma 2 brankama. No. Je to těžký, no, prohráli jsme, takže to je pro mě těžší. A byl to dobrý zápas, ukázalo nám to, že to je skok z té A třídy. Kopanina hrála dobrý fotbal, všechny naše chyby potrestala. Teď nestačí, než se na ty chyby zaměřit a jít na další zápas. No. Už nejsme v A třídě, jsme v Přeboru a už je to skok. No. No, tak chtěli jsme vyhrát, což se povedlo. A ze začátku jsme měli nějaký šance, tyjo, nedávali jsme. Zlepšení tam bylo určitě, když jsme tam dali Romana Janouška, tak to samozřejmě hráč, který má odkopáno, že jo, spoustu ligových zápasů, tak ten balón podržel. O Janouškovi jsme se bavili, že prostě je to zkušený player, který do toho dal klid a dal do toho přesnou přihrávku. My jsme bohužel už v té době byli myšlenkama asi v restauračním zařízení, takže jsme se chvíli nesoustředili na zápas a soupeř toho dokázal využít střelenou brankou a závěr ještě trošku zdramatizoval. Samozřejmě jsem rád, že jsme zúročili docela měsíc tvrdé práce, kdy jsme byli na soustředění. V tréninku máme, já nevím, 8-9 tréninků, zase už jsme začínali později, což není výmluva, to je naše chyba, nebo prostě byli dovolený. Takže zase nám tam chyběl už ten pohyb, který bychom potřebovali některý hráči pod dojmem, že prohrávají, jak už se báli hrát. Prostě je to pro nás zkušenost. Ten Přebor je to skok, no už je to rychlejší, už je to tvrdší, je to víc sledovanější, ale jako zápas jako jiný prostě. Prohra, no, takže to bolí. No. První zápas chtěli jsme aspoň odvést nějaký ten bodík, no, ale byla dobrá Kopanina. Byl to můj první zápas v Přeboru. No. Za gol jsem rád, ale jako s výkonem spokojený nejsem. To. Myslím si, že jsme připraveni nějakým stylem, samozřejmě musíme se zlepšit v té obrané fázi. Dopředu jsme měli 5-6 gólovek, takže je to tam asi problém. Není Kopanina, dopředu je nebezpečná. Překvapila mě, že má problémy v obraně, ale to je jejich problém. Náš problém je, že jsme mohli dostat 8 gólů.